Myslím, že je vám všem jasné, že situace posledního měsíce pohla s ekonomickým stavem nejednoho podniku a že se to celé velmi silně dotklo i toho našeho nejoblíbenějšího, totiž knižního trhu. Po celém našem státě, ale vlastně i světě, byla uzavřena knihkupectví. A o svoje tržby tím pádem nepřišli jenom knihkupci, ale také nakladatelé, spisovatelé, překladatelé. Prostě každá osoba, která je odpovědná za to, že my čtenáři poté držíme v našich rukou ten finální krásný produkt našeho nejlepšího kamaráda, totiž knížku. A jestli máte jiné nejlepší kamarády, tak vám gratuluji. Protože koronakrize snad konečně ustupuje a mnoho knihkupectví dostalo zelenou, rozhodli jsme se otevření našich nejoblíbenějších lovišť podpořit akcičkou s názvem hashtag zpátky do knihkupectví. Protože nechceme, aby to v následujících měsících dopadalo v našich videích nějak takhle. Míšo, já už jsem to četla po 15. tu anotaci, nevyjde příští měsíc něco nového? Dva knížek, nic. To jako fakt? A tak já to zkusím i po 16. Třeba konečně se s tím, co na tom lidi mají. Takže pokud se nebojíte chodit ven, věříte svým rouškám a taky dezinfekcím a jednorázovým rukavicím, na který prosím nezapomínejte, jsou u vstupu každého knihkupectví, tak to vente útokem. Vyražte na ten lov. Ale nejprve... Odběr, like, dobře. Budeme hrozně rádi, když nám tam hodíte odběr, like, zanecháte nějaký komentář a podíváte se na poslední video. A na konci se usmát.